řeknete, že celé představení stojí a padá na mém výkonu. Já si prostě musím odpočinout. Olivier, já jsem profesionál a takhle to prostě dál nejde. Tohle je vrchol amatérismu. Já musím na vzduch. Oskare, já se vám hrozně omlouvám. Oskare, počkej. Tady prostě musíte každý slovo dobře zvážit. Zabalit do pytlíčku, schovat do banánu, spolknout, rozumíte? Delikátní práce, prosím vás, odložte už tu kameru, teďka není vhodná chvíle. Dobrá kamera, chcete vidět, jak rychle umím běhat? Hodně rychle umím běhat. Mám ráda Titanic, protože je tam láska. Pak mám ráda Láska nebeská, protože je tam taky láska. Pak Pretty Woman, pak Prázdniny přímě, Kulčí paříž, protože paříž je těsně romantická. Pak tu pomádu. Mezi mnou a Zekem fakt nic není, o nic nejde. Jako, občas mi pomáhá s textem, nic víc. Vůbec nic mě na něm nezajímá ani trošku. A on mě vlastně ani moc nepřitahuje, víte? Fakt tě ani moc nepřitahuju. Jako, vážně celou dobu stál vedle mě? To jste mi aspoň mohli říct, ne? Fakt humor, díky, fakt. Olivier, kde je můj polštářek? Prosím tě, Oskar, teď začínáme zkoušet, takže nepotřebuji svůj polštářek, ano. Prosím, to si snad děláš legraci, ne? Já vyžaduju svůj polštářek. No tak, Oskare, uklidni se trochu, určitě se to dá nějak vyřešit. Já zavolám do hereckých novin, do herecké asociace, do hereckých odborů. To je drzost nechat herce odpočinout. Já dobře víte, že celé představení stojí a padá na mém výkonu. Já prostě musím být odpočat. Musím!